dneska se zahrajeme Night Nights in the Forest a jsem tady s Cookim a už to máme o něco rozehraný, už máme jakože docela velký den. Mě se buglo to, už je to v pohodě. Tak, pomůžu ti, Peťo. Jo. Alright. Já umřu. Ne, jsou u mě obvazy, oživně. Do prčic. Tak budeme muset afirmovat znovu. Jo, nevadí. Tak, Peťo, Cookie, ty se nepřestavil. Ještě. Měl by se přestavit. Zdravte lidičky, já taky natáčím na YouTube. Ano, to je pravda. A my jsme spolu kamarádi a teď spolu ladem. Ano. A byl bych jsem rád, kdybyste mě dali like a odběr a dám do popisku to, odkaz na kanál Cookieho, takže tak. A nebudu to dál zdržovat a jdeme na to. Takže sekám stromy. Ale měli bychom si pohnout už. Jo. A to je netka. Jinak se nám to asi nepovede dohrát. Jo. Pokusíme se tuhle hru asi úplně dohrát. Nebo ne dohrát, to třeba do 99 nocí, prostě to třešit aspoň. To bude minimálně to. Pokud se nám to nepovede, tak můžeme jít díl a já nevím, prostě chápete. Tak, super, že ten strom zasekal, já už mám lepší sekeru. Náboje do pistolky. To se hodí. Jo. To se mega hodí. Kolik, jakože do té pistole je málo nábojů? 6. Mám už taky lepší sekeru. Tak to jsme zatím docela dobří. Tak a doufám, že se nám to povede a bude to asi tak hodně dlouhý video, asi hoďka by to mohla být. Jo. Takže tak. A jdeme na to. Ale jakože docela rychle sekáme ty stromy. Jo. Máme spolu level 4. Jo. To se nám povede snad do hodně velkého levelu. Teďka už máme fakt skoro level 4. Určitě pak půjdeme i do džungle. Ano. Tak. Vysekal jsem 2 stromy. Ale to asi až pak, jak se spawne ten. Ta kočka. Nevím, jak se jmenuje. Budeme ji říkat Cat. Jo, Cat je to. máme už level 4. To je věc z minule. Co mám? Co to bylo za prodavačku, která ti dávala ten sýr? Nevím, teďka. Mladá, stará? Docela mladá. Mladá. Já jsem tak jako, víš, jako přemýšlela, jako dívala jsem se tady na to a říkám, tak chtěla jsem 20 deka, oni ti dali 15, jo, jakože o něco míň. Teď jako cena za kilo, jako teď jsem se snažila to dát nějak dohromady, 400, nebo co to je,
Jako vůbec, dívej se na tu cenu, jo, tady ti dali, že 651,6, jo. A tady ten lístek k tomu, co ti dali, co jsi byl kupovat? Sýr. Ale na účtovanou máš Bohemia výběrová šunka Bivoj. Jo? Ať zašidí. Okrádají děcka. Brosky, já jsem si měl koupit sýr. Koupil jsem sýr. Měl jsem 20 deka. Je tam napsáno 15. Perfekto. A víš co? Oni mě okradli. Oni mě ošidili. Já jsem si kupoval sýr, ne Bohemia, nějakou šunku. Oni mě tam to dali, že jsem si koupil šunku. Ale je to sýr. Prostě jak? Oni mě ošidili. Oni mě okradli. Hrušce. Ale na to jsem tady váfu. Mě brosky hrušce okradli. To není možné fakt, jakože, aby mě okradli hrušce. Já jsem myslel, že oni mě doslova okradli. Já jsem si nekupoval Bohemia nějakou šunku nebo co. Já jsem si kupoval, já jsem si brosky kupoval sýr, ne Bohemia šunku nebo co. Velmi zajímavé. Fakt jakože, oni mě ošidili. Oni mě okradli. Nekupuji si z hrušky sýr, spíš nic. Oni mě okradli. Ale jakože jo, opravdu. Já jsem si koupil sýr, ne nějakou šunku nebo co. Něco Bohemia. Okradá si do videa. Jo, to je pravda. Já neprčit. Nevadí. No, oni mě okradli. Já ti Lidičky. Nechoďte do hruč. Jak která udělám na Já videu, nechci. protože jsme teď víkalo. Já to nechci. Já chci, aby to šlo. Slyšet. Tak, lidičko, nechoďte do hrušky. Oni mě tam okradli. Oni mě tam doslova okradli. Normálně teďka jsme se dívali na účtenku a tam napsáno nějaká Bohemia šunka nebo co. A já jsem si koupil sýr. A říkal jsem 20 deka. A víte, co mě dali? 15 deka. 15 deka. Perfektně. Takže mě prostě... Já umřu. Oni mě brutálně ošidili. Já nemám málo obvaz, takže neumírej. Já mám, ale já jsem málo. A já už chcípám. Já umírám. Na hlad. Na shledanou. Měl jsem tě rád. Já to. Yes. Kamu borec. Borec z něho živil. Kámo, díky. Já Díky. mám na kavadníky 2 Yes. vždycky 20 Yes, mám sir. obvod. Yes, sir. Yes, sir. Já si zaplatím pak za diamanty a budu mít 2 obvody. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Jo, brosky. Ale proč mě už ta hra nebaví? Tak, Mě taky ne. tak, toto bude konec videa. Takže dejte mi odběr.